This should be interesting. Zdravíčky, dobrý lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz. Mohli bychom dneska, už bych mohl, jako ne v tomhle partu, že by se to mohli dohrát, ale v tomto partu, nebo ne v tomhle dni, bych to možná já mohl dohrát. Popijem tu svůj oblíbený čaj. Za chvilku tu budu mít vodu s citrónem. Ňamka. Pro mé ústa. A kde teď vlastně jsme? A mohli bychom to dneska dokončit, já ale... Nevím teď od z jaký strany, kdo půjde, tyhle my máme náboj do plamenometu, nechci to zakřiknout, ale myslím, že si vedeme jakože dobře, skoro i možná. Sakra, tyhle, já jsem dal... Jo, to je šroubovnice, to jsem nechtěl, obrazovacího mušek, revolver, Abandon station, dobře, abandonuju stanici. Jo, pojďte prosím se mnou a... Ako? Dobře, půjdu s tebou do nebe. Snipe. Snake. Ty, jak se tu valí sem a tam. Chodím lesem, samotinky sám, ty vole. Hasičáky se tu válí kolem sem a tam. Dobrý, no. Takže kurima, rovně. Rovinko rovně, já jsem teď hrál offscreen Alien Isolation, tu postradatelnou posádku DLCčko a ještě ty... Survivory, jako ty DLCčka, musím říct, to je docela jako těžký, tam je to ještě tak 10x. Aha, jo, já tě vidím, pane gentleman, tam vzadu, co ty černej tam vzadu, o, FML, kam to jdeš, jak vás vůbec nevidí, ne, tady přes ty stoly, ty nejseš správný barman, já potom mi možná hodím, ne, co jsi zasyčel, ty hiphopácká, pup. Tu nejsem. Skoč zpátky do té ventilace, děkuju. Tady nikdo není. Pane vetřelec, tady nikdo není. Je to prostě jenom... What in my asshole? Ty vole, jak se to tu válí všechno, doslova. No, pojď sem, to víš, že jo. To chceš. Já po tobě hodím molotov. Já tě uderím. Ne, já budu dělat jako, že tu vůbec nikdo není, aby nevěděl vůbec. Ne, podezíravej, on ví, že se tu něco děje, něco... Tyhle, tohle je ale jako vtip úplný, jo. Jako chápal bych, kdyby Amanda mohla zalézt pod stůl, ale tohle je úplný vtip, jako já jsem takhle za stolem, že jo, to je viditelný, to nejsem jako za tam těma pultama. No, hop, vodky, blíkuj se pryč, ty špíno. Tak, dobré. Co chceme teď, potřebuju kód. To já potřebuju vždycky kód nějaký. Tady teď jenom, aby mi neskočil za krk. Aby mi nedal zádíčka. Co je tohle? Potřebuju přístupovou kartu, to nevidím rád. Náboje do brokovice nebo do šroubovnic to bylo. Tak. Doufám, že tu už nebudeš, ty špíno. Neslintáš tam, jo, náhodou. On myslím, v tom příběhu moc už potom neslintá, jako od začátku. Jenom na začátku a potom už moc z těch ventilaček neslintá. To spíš v těch přeživších. Tak, použij terminál, dej mi kód, prosím. Dej mi ten kód. Chci, co je. 1984, to je jako ten rok. To je jako ta knížka 1984. Neskákej dolů, tady nikdo nedělá hluk. Ty, se to tu zase válí všechno. Válí se to tu všechno poblitý tady. Pojď. 1984. Otevíraj, hele, náboj do plamenu, mě to asi přebiju. To neslyší, ne, jak si přebijím plamenomet, doufám. Ale to nejlepší nás teprve čeká, palivo do plamenometu, změs. Kartu jsme sebrali, kterou jsme potřebovali, teda doufám. Tudy je to průchozí, jo, malinko, ale je. Co je tady ještě něco? Vložte kartu. Já mám takový, už jsem takový úplně paranoidní, že tu slyším každý hluk a... Rychle. My můžeme prohledat to tělo, jo, ještě. Tak, nechci nic zakřiknout. Zatím si vedu. Mám to na normál obtížnost, ale třeba... Třeba ten poslední přeživší, nebo ta postradatelná posádka je i na tu normál obtížnost docela těžká. Ale tak to jsem zase hrál na reprácích, no, takže jsem nevěděl, z jaký strany bude vetřelec, protože jsem to neměl do sluchátek.
Dělej. To musím dát trošku míň, ty vole, do těch uší. Tak. Jo, tady začíná to pravý to, čo s vetřelcem ke konci hry, Slyším ho někde, gentlemana, nebo ne? Já zapomínám, že tu mám ještě tohleto. Že tu mám baterku. Čínský znaky, nemám zájem. Evak. Já bych se rád evakuoval, bohužel tady je to roztrhané. Potrhaný evakuační mogul. Ty vole, já vůbec jist... No, díky. Ty blbý ptáci. Nic. Palivo do plamenometu? Jo, uvítám. Dobré. Teď si tu bude skotačit. Rychle. Pum. Jo, kdyby šlo sejvovat takhle v reálném životě, to by byla paráda, Tome. Co chci? Jo, jdu dál ještě, takže větrací šachty mám rád, pokud v nich není vetřelec. Takže dneska nebudu krkat, dneska budu odkašlávat, jo, z čaje. Počkej, já si dám pauzu pro jistotu a napiju se čaje a teď mi spadlo něco do oka, to je ideální kombinace pro mě. Jdu správně, najdi jinou cestu k letovému, jo. Ten čaj je nějaký fakt hořký. Já si normálně do čaje nedávám vůbec cukru a nepřipadá mi ten tak hořký, ale tahle várka se obzvlášť podařila. Jen si... Já vím, tamhle za těma krabicema bude něco hodně špatného. Mám to uložený, tak to zkusím udělat takhle. Šušic. Tak. Půjde nebo jo? Kudy bo? Má tady někde větračku, ne? Pokud vím. Tady. Tamhle je, jo. Teď jde pryč, jak to zkusíme. Zkusíme to tu, jo. Generátor je nefunkční, jo. Olala. Tak. Tam jsem něco viděl, že bylo náboje do levorveru. Počkej, to jsem nechtěl tohleto si přepínat. Prázdné. Proč by to vždycky přepínat tu sonickou bombu do pytle? Co je tady pro přehrát? To je mi na prd. Co je tohle? Vstupní karta, hele. Kdo by to řekl? Jo, generátor není funkční, teď se musíme zase dostat tamhle někam. Jo, na druhou stranu, ano, samozřejmě. Because why not? Kolik jedeme? Už 10 minut, jo. Mohlo by to trošku prásknout do bot. Nebo já bych mohl trošku prásknout do bot, ale tohle je opravdu takový to nejhorší, co nás čeká, potom už je to takový... Nejseš tam, že ne? Kam to mám vložit? Své naděje se... Sebrat směs nechci. Tyva, já se tak vždycky poseru. Kam to mám dát? TVL. Neříkej... Ale ne. On je to na druhý straně. Já myslím, že už tudy můžu projít, nemůžu. Dobrý, takže zase se prolezeme. Já to natahuju už jenom uměle, tenhle let's play. Já už to chci být za sebou. Abych mohl rozjet další hororovku, který ztratím nervy, amnézii. Já vím, stav nouze. Nekonečný stav nouze, díky bohu. Chvalme pána na nebesích. Nejseš tam, doufám, ty hypopácká svině. Potřebuju vstupní kartu. O, do prdele. Se on mě viděl? Ne. No tak jako rozběh, švarně. Co to dělá, ty vole, ten retar? Najednou jsem slyšel, jak tam ty podpadky dupou. Na té zemi a tu. Neviděl mě, ne? Co je? Teď skočí až... Ou, on je tam za sklem. Teď skočí, až budu nahazovat ten generátor. Špína jeden. Já to znám. Budeš se vracet, ty špíno? Já to zkusím, jelej. Jo, generátor je funkční. Co? Generátor je funkční? No tak prosím, tak jako už to nahoj, když je funkční.
Tak jako, a co? Aha, jo, najdi jinou cestu. No počkej, tak já tady to nenahazuju. Co to je, ty vole, to tu musím potom jít nahodit, ne zase. Trošku zmetěný, dobře. A tam ty dveře se neotevřely? Jo, otevřely, hele. Pan Líbezný je tady, co tam od moonwalkuješ do ty zdi? Nevidíš, že jo, za tímhle kulečníkovým stolem, nevidíš? Podezíravý, já vím. Jako mohl bych ho opražit, ale jednak by si začal zvykat na ten plamenomet, jakože by byl oproti němu odolný, a jednak já nechci plejtvat ten plamenomet, že jo, takže opravdu, já vím, no, ty kurfiřte, ty mě budeš jako teď provázet celou dobu. Ty budeš zajišťovat ten nejdelší herní, ten nejhorší let's play, že jo, tady. Tu dílku toho let's play budeš tady zajišťovat, já tě znám. Já vím. Kde seš? Neskočíš mi na záda, doufám. Ty vyskočíš tady někde, ne? Já jdu, já jenom, takže teď předpokládám, že budeme takhle, takhle a tady bude otevříno najednou. Surprise, surprise. Co tady bylo palivo do plamenometu, já jsem tam zapomněl. Aha, tudy. Bacha, tady je větračka nějak. Co, nepřátelé? Hovno je na blízku. Nepřátelé na blízku, já ti dám ukládací stanice. Napiju se. Nepřátelé na blízku, ta ukládací stanice vás občas jakože trolí, no. Tak co teď? Teď budu tady něco nahazovat. Kriste, pane! No zhoř ty hypopácká špínu, já jsem se lék úplně jak zařval. Ho, to zanechá následky tohle. Rychle. Oufa. Fun. To bylo ale asi skriptovaný, jak tam skočila. Já jsem se posral zbytečně. Jsem si vyplejtval 56 paliva do plamenometu. Úplně na kekel. No já vím. Kudy zase proskočíš ladně jak laňka. Já vím, už jdeš, co? Ty špíno. Jsem měl málem infarkt, jak tam vskočil. Tady za mnou není nějaká větračka, ne? Jak je za zdí? On tam je. Už se blíží. Já vím. Nevidíš? Čucháš člověčinu? Zapomeň. On je ten stůl... Co? Jak jako zase? Proč teď na mě zase zaútočil? Jak jako věděl, že tam jsem? Co a co teď jako? Jo, teď musíme se dostat zpátky. Jo, dobrý. Zapomněl jsem, dámy a páni. Teď vás takhle ta hra posírá. Doufám, že mi teď nedojde palivo do plamenometu, to bych opravdu si neužil. To je dobrý. Vyskočil. Ty vole, co je tohle? A zase dělá. On vě. Svítím přímo do ksichtu. Nelíbí se ti to, co ty? To je trolling tohleto, já to nenávidím, tuhle tu hru.
Oh, já nemám moc zdraví, ty vole, já bych se měl uzdravit, ještě jednou mě tekne a budu mrtvej. Fan! Jako ten mi teď dává, no. Už zase mi to připadá, že mám horší obtížnost nějakou. Pojď sem, to víš, že jo, zase mě zakousni. Já si přebiju plalivo. Já už ani neumím mluvit, ty vole, z toho stresu. No jakože ubejvám jenom, měl jsem jako skoro 500 a teď už mám... Kdybych byl chytrý, tak mu někam hodím světlici nebo něco takového, ale já jsem blbej. Jsem blbej a tlustej. Já chci, aby on vypadnul, ale on už mě dvakrát viděl. Odkyblíkuj se, špíno. Ne, on tu prostě bude navždy korčulovat. Dobrý, dík. Je to gentleman. Doufám, že tam bude tak 2 roky. Tak, teď si dobiju zdraví. Tak. A teď s rozvahou, pane. Tam na druhé straně bylo ještě palivo do plamenometu, že jo? Nemýlím-li se. O, on je tamhle ta špína někdy. Dobrý, jde tamhle. Ta palivo do plamenometu jsem tu zapomněl úplně, protože jsem roztržitý idiot. Tady už vás to nenechá spát ta hudba, jo? Tady bude prostě až do konce hudby. Do konce hudby. Co to bylo? Fun. To je ono, dej tomu, Amando. Už vás podro nasleduje. Pojď za mnou, ty hiphopácký zmrde. Musím chvilku držet hubu, ty, abych věděl, co dělám vlastně. Najdi jinou cestu, OK. Takže teď jdu zase někam sem, jo? Nebo kam mám jít. Jelej. Drásá to pěkně nervíky, no. Otevři se, anály. Otevřeme historické anály. Ha, výtah vždycky rád uvidím. Teď mě to uspí zase? Jo, zase upadneme do komatu během loadingu. Tak, tohle byla asi ta nejhorší pasáž, která tu byla. Sice tu za chvilku budou 2 vetřelci za cenu jednoho, ale to už doufám nějak přežijeme. Ale tohle to byla nejhorší pasáž, když jsem to hrál poprvé, tak jsem myslel, jako to si dělají už vývojáři prdel, ne? Jako s tím letím. Tak, najdi způsob, můžu tady běhat? Je jenom jeden způsob, jak to zjistit. Uložíme to a začneme běhat. Uvidíme, jestli nás tu vyčapá pan Erik Lačapa. Tady zatím můžeme. Mám palivo, nebo plamenom je připravený, jo, dobrý. Tak, něco tu poberem světlice, no. Místo, abych je trošku víc využíval na odlákávání, že jo, tak... Ne, já ani jednou snad jsem ho v tomhletom let's play neodlákal světlicí, tím noisemakerem, ničím, já vlastně nic nepoužívám, já tu jedu jenom stealth. To bych málem přehlédl, málem to uniklo mému oku. Palivo do samobuzu. Tak, kam jdeme? Rovnou za nosem. Tak. Mám... No,
už jsem se chtěl posrat málem. Mám takový jako tušení, že tady Vetřelec není, ale to je taková ta hlavní hala, to je něco jako v Resident Evilu, taková ta v té vile, taková ta vstupní hala, kde nejsou nepřátelé nikdy. I když v remakeu dvojky taky bylo to, ta hlavní hala a tam chodili nepřátelé, jak pan X, tak zombíci se tam vyskytovali, takže dneska už si nemůžete být ničím jistý. Ta třetí ruka mi tu chybí, ptm, ale tm. Tak přebiju tohleto, bateriu, do baterky. A další výťah, teda jdeme domů, doufám správně, zase upadnu do komatu. Okej. Zase upadám do komatu. Takže tato chodba byla na nic, jenom jsme sebrali palivo do plamenometu. Ale i tak, výhra. Aspoň jedna dávka Vetřelcovi do ksichtu. Dobrý autouložení, vidím rád. Teď dělám co? Jo, teď vlastně dělám tohle, že jo, protože teď... Ne. O, houby. O, fml. Utejte se vás to. Mapa. Dobrý, jo, jo, prosím tě, nenervuj mě, jo. Verlejnova, nenervuj mě. Mám to uložený na začátku. To jdu tudy, ne? Nebo... Co to po mně chce? Začít z dokovací? Jo, to je tohleto. Teď musím tady někde ty terminály... Jo, tady ty terminály aktivovat, takže musím do větrací. Paní větrací, pán poručík, dohledaj. Měl nějaký palivo? Ne, to nebylo do plamenometu. Škoda. Tak podle kabelu musíme jít a musíme to tu všechno pozapojovat. 23.16, co je tady sebrat senzor. Děkuji, jsem vymaxovaný. Cáklej max 1, tohle, ne, co to bylo? Použít, co? Jo, tady to. Restartovat systém, domů ver. Tak, kouknu se, co mám všechno. Já mám všechno na maximum, vůbec nic nepoužívám na toho Vetřelce. Já bych tuhle hru nemohl hrát jako na hard nebo na experta, jo. Než kvůli na Nightmare, protože na Nightmare ji neznám. Tam vás jednou, na Nightmare vás jednou Vetřelec sundá a jste dead. To už jsem udělal, ne? Tak teď jdeme na tu druhou, co je tady na druhé straně. Na Nightmare je to prostě, to musíte projít na jeden zátah, nebo jste dead a nemáte ani žádný úložiště. Je tam někdo? A na hard nebo tak, tak tam musíte mít aspoň jako nějak tu cestu vědět, cestu znám a vím kam jít. Tak. Faml. Tak, dobré. Na druhé straně to už nemusíme dělat, ne? Ale my jsme možná jenom aktivovali ty kabely, takže teď to tam možná bude chtít. Co to je? Pohyby? Byly to pohyby skutečný, nebo se mi to jenom zdálo, bylo to v mý hlavě? Teď tady něco bouchalo. A to se zase mi jenom zdálo, tyhle. Najednou budu mít odsaz v zadku. To já netočím gejský porno, jo, jak už jsem říkal, takže... Myslím Vetřelčí odsaz v zadku, to je ještě uchylnější, co? Aktivuj dokovací, to víš, že jo, já aktivuji, to je nade mnou, že jo, někde, takže musím teď nahoru. Teď se objeví na schodech ten vetř... Aha. Kde pa byla ta tečka? Teď už tu doufám není žádný neprátil, žádný android nebo tak. Jo, tenhle ten, já tě vidím. Vidím tě. Neskoušaj. Chyba, snížená stabilita, aktivovat. Jediný, co tu funguje, aktivovat dokovací spojku, díky bohu. I can see you, asshole. Dobrý, na schodiště tedy. Tu do schodiště! Na schodiště. Dobrý, jdeme nahoru, ale neutíkáme. Máme spoustu času. No, 4 minuty do konce partu, ale dneska už to dojedeme. Minimálně v dalším partu to chci sjet. Jednou tu na nás skriptovaně vyskočí, to vím.
Ne, nechci nic z těchto těch sraček. Ale je to tu na mě štědrý, kdybych víc využíval ty věci, tak je to tu na mě jakože hodně štědrý ta hra. Hodně štědrost sama, co se týče doplňování munice. Uložím to na cestě zpátky, doufám, že bude důvod to potom uložit, že mě nekuchne dřív. Je něco tady? Asi ne. Počkej, takže tady už nic nemáme, zahájit provozu Sevastopolu. Jo, počkej, takže tohle musíme minimálně udělat, ano. Tak to je ono. Dobré, to je ono. 27. No, zkusím se ještě projít přes ty vetřelce. Ale, palivo do plamenometu, málem bych zase přehlíd. Náboje do omračovače jsou mi úplně na kekel. Tak, uložit hru na nepřátelé seru. Ano. Tak, do dalšího saveu to zkusím, i když to je, to musíme teď dolů a pak se proplížit před vetřelce. Nevím no, nevím. Vím, skočíš přímo přede mě, ty hiphopáckej šmejde. Jen se mi nezavírejte dveře mé. Já vím, je pod náma špína vetřelčí. Kam šel? Zmizel. Neschoval se, doufám, tady do skříně. On tu, myslím, pendle po těch schodech, bychom se mu mohli schovat takhle jako za tohleto. On by nás neviděl, bylo by to takový kulišácký. Kde seš? Zmizel jsi? To doufám. Já na tebe nechci plejtvat mý zdroje. Nebudu to ukládat, it's a trap. A tak vy máte vlastně horší trap tady, jo. Já nebudu spoilovat, ale vy už asi víte, kdo jste to hráli. Tady bude kapavka. Nekoukej tam, it's a trap. Trošku dávivý kašel, že jo, Amando. Z toho se dostaneš. No vyšlo nám to úplně přesně, ne? Na konec, na 30 minut tenhle part. Zní to, jako by to byl game over, že jo? Ale není. Jako když hrajete pinball na Windows XP. Šílené. Jsou nějaký teorie o tom, že je teď Amanda nakažená, že měla na sobě facehugger, ale jelikož to vejce, co je jako hodně blízko k ní je zavřený, tak asi ne. To bylo asi jo. Značkové hodinky Casio. Ale vetřelec je hodný, že nám neukrad veškerý naše vybavení, včetně plamenometu, to oceňuju, Bobe. Máme plamenomet furt na zádech, vetřelce nenapadlo, že by nám ho mohl sebrat. Já jdu pryč. Počkej, uložilo se to, ne? Já jsem teď nedával pozor. Naši současnou pozici, pozice 2, osoby 41, jo, tak to se uložilo teď, díky bohu. Chvalme všechny bohy. Ano, dobří lidé, pokud se vám předposlední, já myslím, že to je předposlední, jako to bych musel udělat nějakou úplnou zhovadilost, já možná, i kdyby ten příští pár byl delší, jako já ho natáhnu, jo, ale... Kdybych z toho furt nedohrával, ale ne, to už musíme prostě dohrát 30 minut, snad do příštího partu mi vystačí, jo. Blbý je, že nemám ještě připravený žádný zhodnocení hry, takže budu hodnotit potom spatra, no. Ale tak co, už to chci mít za sebou další hororovku, abych mohl rozjet další hororovku, aby se mohl celý ten cyklus mojí psychické bolesti opakovat. Vím, že to máte rádi, dobří lidé. Moje cykly psychické bolesti si určitě užíváte. Ano. Co bych dodal? Víte, co máte dělat, papa? Dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.